Čtyřnásobný vítěz domácího poháru a rekordman v zisku domácích ligových titulů Jiří Novotný rozlosoval v sídle fotbalové asociace jednotlivé dvojice pro osmifinálovou část MOL Cupu. Obhájce vítězství pražská Slavia bude po jasné výhře 8-0 nad Vyšehradem ve třetím kole zajíždět tentokrát k mnohem těžšímu zápasu, a to na hřiště ostravského Baníku. Těšíme se, určitě to bude velký zápas ve velké atmosféře a tak fotbal má vypadat, takže z tohoto pohledu se těšíme, co nám nedělá radost. Samozřejmě to, že máme poměrně nabitý kalendář zápasový v té době, navíc s Baníkem se máme utkat, jak jsem se díval teďka do programu, dvakrát během několika málo dnů, takže uvidíme, jak to všechno bude. Těšit se musíme, protože to soupeř, který má velkou kvalitu, hráli jsme s nima loňské finále, na druhou stranu hrajeme doma, kde si myslím, že bude velká podpora diváků. Ono postupně, když tím pohárem chcete projít, tak musíte porazit každého, takže samozřejmě je to těžké, ale minulý rok v osmi finále jsme taky zajížděli do Plzně, tam jsme to zvládli a nakonec jsme došli do toho finále. Těžký los, důležité pro nás, že hrajeme doma. Myslím si, že je to i oficiálně v tom týdnu, kdy potom o víkendu hrajeme na Slavii ligu, takže pokud se to uskuteční v tom termínu, tak to vlastně bude v týdnu dvou utkání ze Slavii, což nás prověří, aspoň si ukážeme, na co máme a zkusíme Slavii potrápit. Pražská Sparta, která mezi nejlepší šestnáctku postoupila po výhře 2-1 v Jihlavě, se v boji o čtvrtfinále poměří tentokrát s českobudějovickým Dynamem, a to na jeho hřišti. Největší překvapení dosavadního ročníku, tým z Chlumce nad Cidlinou, který vyřadil už dva prvoligové kluby, tentokrát doma přivítá plzeňskou Viktorii. Měl jsem úkol Chlumec nad Cidlinou a bylo jedno, jestli doma nebo venku, takže jsem spokojený. Nemůžeš si vybírat, tak je to třetí ligový mančaft, takže ten favorit jsme samozřejmě my a doufám, že to potvrdíme a jsme rádi, že nemusíme cestovat nikam na Moravu. Tak my jsme nadšený, hrajeme doma z Plzní, což je top tým, takže věříme, že to přiláká fanoušky, že jich přijde co nejvíc, že nás budou podporovat a že potrápíme stejně, jako jsme potrápili Příbram a Bohemku. Trošku euforie panuje. A věřím, že bude panovat i nadále, prostě, protože fotbal děláme pro lidi, takže jsme nadšení a těšíme se, že přijde minimálně, řeknu, 2000 lidí. To je náš cíl. Oficiálním hracím termínem osmifinále MOL Cupu je středa 30. října.